Ahoj, ahoj. Já zdravím všechny příznivce mého kanálu a vítám všechny herní golfistky a golfisty a vítám vás u pokračování mé PGA kariéry v PGA Tour. No a vy, kdo sledujete, tak víte, že nás čeká dneska neděle na majoru, poslední to den. Vidíte, že už můžeme hrát celkem bez nervů, protože aktuálně naší pozice je 55. Budeme začínat na 10. jamce, aktuální skóre plus 6. Takže pojďme na to. Takže naposledy tuto sezónu Southern Hill Country Club a pojďme si společně užít nedělní chůzi po hřišti na majoru v PGA of America. Takže tour za Oklahoma, finální kolo. Neděle, krásné počasí, nevím, jestli někdy v budoucnu v PGA budou třeba upravovat i počasí, že by třeba bylo zataženo. Neříkám, že déšť, protože pokud je déšť silnější nebo je bouřka, tak se hra předušuje. Tedy při dešti jako takovém ne, ale při bouřce ano. No a nás čeká teda na začátek 4 par, no a pokud budeme standardně 5 jamek, jako v neděli, tak vlastně poslední 3 jamky budou ještě na mém kolegovi počítači, který vidíte dneska, moc se mu také nedařilo, no, 3x bogey a jsem stihnul se podívat tak jenom jednou birdie. No tak pojďme mi to zkusit nějakým způsobem vylepšit. Ano, je to tak... je moment, haha. To je nějaká novinka. 9 holes left, to znamená, že to vypadá, že my půjdeme celý závěr dneska. Vypadá to, že na majoru PGA půjdeme tedy delší chůzi, než jsme zvyklí. Takže video možná bude trochu delší, pokud to nedám do 2 videí, ale uvidíme. Vítr dneska v pohodě, aspoň na téhle jamce. Tady je trošku nevýhoda pro mě na PGA of America, že tady je velká spousta fairwayí přerušována těmito nepříjemnými vodními překážkami. No tak doufám, že v ní neskončím, že bych hnedka první ranu pokazil. No ale jestli nás čeká opravdu 9 jamek, tak snad nějaké to lepší skóre bude. Tak pojďme na to, první odpál dnešního dne a doufám, že se zadaří. Tak se švihem i s přesností jsem spokojený. Všem důležité bude, kam dopadne míček, jo. No, tak to jako jsme měli hodně štěstí. Slyšeli jste i komentátora televizního? Opravdu jsme měli teďka velké štěstí, ale štěstí přeje připraveným. A my se teď pokusíme dostat se co nejblíže k jamce a pokusit se o dobrou přípravu na birdie. Ještě trošičku stáhnu, protože nějaký vítr tam je a budu hrát standardní úder. Tak pojďme na to. Jo, s tímhle jsem také spokojený, uvidíme, jak to dopadne, co se týká míčku. Ajajaj, trošku nám cestuje ještě zpátky dolů, ale já myslím, že to není vůbec špatné. Tohle je výborná přihrávka na birdie určitě. Možná se můžeme pokusit tak trochu i o eagle, ale jo ne, my už teď jsme dobili, to je 4 par, to není 5 par. Ajajaj, to jsem se trochu přepočítal. Dobře, tak obtížný pat do birdie, 53 stop, ale půjdeme se o něj samozřejmě pokusit. Byť to bude trošku divočejší.
Já si tady teda musím udělat trošku větší přípravu, pokud hrajeme takovouhle vzdálenost, jako je 53 stop, tak tam hraje roli jakákoliv sebemenší chybička, ať už v tom nachystání se na pad, tak v patu samotném budeme hrát trošku do svahu nahoru. No a jakákoliv nepřesnost na tu délku, kterou hrajeme, samozřejmě bude problém, takže budu se snažit zahrát přesný pad a pokud nevyjde birdie, tak aspoň, aby jsme byli v tom paru, abych to úplně nepokazil. Tak, teď jsem na to sám zvědavý. Nebylo to daleko, tedy myslím daleko ke skorování, jinak k jamce to bylo hodně daleko. Ale tak, aspoň máme jistý ten pár a třeba se podaří na jiné jamce. Ano, je to tak, kolega měl třikrát bogey a dvakrát měl birdie, to znamená, že celkově byl v uvozovkách jednu ránu minus, nebo teda plus, nebo jak to říct, prostě o jednu ránu navíc, než by měl hrát. Asi tak nějak. No ale pojďme se podívat na další jamku tohoto majoru. Opět tří pár a tohle není vůbec pěkné, protože ještě bude mít podporu větru na míčku. Sedmička železo. Já budu trošičku konzervativnější. Jednak si myslím, že hrajeme nad greenem teď aktuálně. Jednak je to krátký třípar. Budu hrát trošičku slabší ránu, ne úplně moc, ale slabší bude a zavřu oči a vystřelím. Tyhle ty třípary opravdu ještě neumím a nemám je rád. Tak držte mi palce, nádech, výdech a jdeme na to. Mi to jde ještě doprava, ale to by snad nemělo vadit. Teď je otázka, kam se posadí míček a kde zůstane stát. No, pokud se zastaví a bude stát, výborně, tak to není až tak špatné. To si myslím, že strategie byla dobrá teďka. 36 stop samozřejmě je to daleko, ale na druhou stranu vzpomněme, že dávali jsme i nebo ne, dávali jsme to z ní jako pravidelně, ale podařilo se nám i birdie na víc jak 30 stop, takže jako proč ne, těch 36 stop je na pokus. Tak, jenom teda... No, dejme tomu, 36 to bylo, takže mírně to do svahu, ale mírně. No a pojďme se pokusit. Dneska druhý pokus o birdie. Tak co, vyjde to teď? Tak, pad vyšel celkem dobře. Haha, je to tam. Tak, konečně
opět Birdie a potěšující je, že je to na tři parové jamce a myslím, že po druhé v celé kariéře se mi podařilo na tří parů Birdie. Protože spíš na tří parech sbírám bogey, takže za mě spokojenost. Tohle dopadlo moc dobře, ale pojďme se soustředit na další jamku, protože máme tady dvanáctku. Leaderboard jsme se moc neposunuli, protože 52. pozice, úplně si nepamatuju, kde jsme začínali, ale přes 50 to bylo. No, jestli jsme se posunuli o nějaké třeba 2-3 místa, úplně roli to nehraje. Tudíž potřeboval bych těch berdíků trošku víc, tak uvidíme. Pojďme na to, máme tady 4 par 432 yardů a tady nebudu nic kombinovat, zahraju klasickou ránu a doufám, že se podaří zasáhnout dobře fairway. Trošičku doleva, ale u toho driveu to až tak nevadí. Tak, co odskok? Jo, to je dobré, to je dobré. Já si myslím, že míček se stočí. Ano, to se ještě stočil pěkně. Tady nám naopak ta nerovnost té fairwaye, jakože záměrná nerovnost, to je tam přesně tak uděláno, tak nám hrála do karet. No a my máme možnost na 4 páru opět se dostat blízko možnosti hrát na birdie. Ale nebude to tak jednoduché, protože přece jenom je to daleko ještě a green je trochu pod náma, 9 železo. No. Budu se snažit zahrát takovou ránu, která bude spíše na začátku toho bílého pole. A samozřejmě přesnost. Jako vždy. Je to trochu silnější a trochu více doprava, ale vyjít by to mohlo. Jo. Nedopadlo to špatně. Samozřejmě, kdyby to bylo trošičku slabší, tak místo 20 stop by jsme mohli být třeba na 12. A na druhou stranu by se to třeba nemuselo povést vůbec a mohli by jsme být úplně někde jinde. Takže buďme rádi za tohle, protože birdie na 20 stop opět stojí za pokus. A potřebovali bychom ho. Tak, 20 stop to bylo. No, pojďme na to. Co se týká terénu, je to téměř rovina. Není tam nějak extra moc nějakých zlomů nebo změn směru, takže pokud to zapatuju přesně, tak by to mělo být, ale otázka je, jestli se mi ten pad povede. Jde to moc doprava, jde to moc doprava, ale vyšlo to. Tak přátelé, druhé birdie po sobě a možná nakonec to, že to ten pad šel víc doprava, nebylo až tak na škodu a my jsme se rázem posunuli pěkně, protože pokud jsem dobře viděl, 42. pozice, to už vypadá pěkně, jako kdyby jsme se dostali do 30, tam jsou lepší body, tak
To bych považoval za úspěch, ale samozřejmě čeká nás ještě spousta jamek a spousta možností to pokazit. A nezapomínejme, že jsme v neděli, to znamená, máme nejtěžší navrtání jamek a ještě je to major, takže nic jednoduchého, tady máme trošičku přece jenom vítr a opět tady máme sklon na fairway. Tak, hrajeme tedy 13. jamku z 18. Aktuálně 45. pozice a z plus 6 jsme na plus 4. Hrajeme pěti par, takže přátelé, pojďme zkusit další birdie. Pěti par, ten si o to samozřejmě říká. Takže pokud to vyloženě nějak nepokazím, ta šance by tu měla být. Tak pojďme na to. Tak s drivem jsem spokojený, vidíme, kde skončí míček, no, kam se odrazí, ještě jsme na fairway. Byť teda úplně na jeho hraně, ale dobře, dopadlo to, myslím si, že tohle se povedlo. No a co tady, no, tohle není vůbec jednoduché. Ale chceme si přihrát na birdie, na pěti paru. A kdyby se nám podařilo teďka dosáhnout i greenu v regulaci, no tak to by byl pěkný bonus. A zatím se mi tyhle dlouhé příhry na green pěti parů nedaří, ale to jednou přijde. Já jenom ještě trochu skorigu a přemýšlím nad tou sílou, no. Nebudu to hrát úplně silné tím driverem, protože on přece jenom dokáže udělat dobrý švih, tak já to zkusím risknout, jestli trefím někde začátek toho bílého pole a tady by to už tu přesnost chtělo, no, takže uvidíme. Tak, síla se nepovedla, přesnost je spíše doleva, takže je to takové jakože, a to vůbec jako nevyšlo, jo. Jako jasně, bylo to hodně dlouhé, jo, takže pokud bych hrál úder, jak jsem chtěl původně, tak by jsme možná někde na greenu byli, ale otázka je, kam by se míček potom ještě odrazil, protože přece jenom to se těžko odhaduje. No, nicméně, birdie ještě není ztraceno. Pokud teďka zahrajeme nějakou dobrou ránu, tak aby nám míček někam zbytečně neutekl, tak to birdie bude. Já nemůžu hrát úplně slabou ránu, protože vidíte, že jsem pod jamkou v tom bunkru, trošičku utopený, je tam hrana. Takže budu hrát silnější ránu, ale ne až zas tak úplně. Co? Je to trošku silnější, než to mělo být. Měl jsem to hrát slabší, no, tak nic, takže birdie nebude. A odtud už budu hrát tu slabší ránu, tohle se nepovedlo. Přece jenom trochu mě to tam strašilo, že jsem měl obavu, abych netrefil tu hranu toho bunkru, tak jsem hrál silnější ránu. Nicméně teď budeme hrát ránu slabší, no a uvidíme. Hm.
Teď byla slabá až moc, ještě to chtělo trochu, ne? Tak tyhle dvě rány se úplně nepovedly. A ještě se nám tady green trochu stáčí, takže... No. Myslím, že jedno birdie asi tady prohospodaříme. 35 stop, to není moc pozbuzující. I z hlediska toho, že tam ještě je... před jamkou, které není takový zlom, je to tam prostě trochu jiné. No, přemýšlím. Takhle to budeme hrát. Tak, pojďme na to. Přesnost je dobrá. Teď je otázka, jak jsme přečetli ten... Hoho, krásně. Přátelé, krásně. Chtěl jsem říct, že jak jsme přečetli ten zlom, to zatočení toho míčku před jamku a vyšlo to, takže tohle bylo sice do paru, ale jakoby za birdy, protože tohle nebylo vůbec jednoduché a ušetřili jsme si to birdy, které jsme nahráli na předešlé jamce. Takže zatím dobrý. Tady totiž to opravdu na té bogey vypadalo. Ovšem tady, no, tady na tří paru jsme opět v ohrožení. Trojka železo, no, to znamená... To znamená, že budu hrát, ne že úplně silný úder, ale plný úder budu hrát. No a uvidíme. Hlavní, aby to bylo přesné a aby se jim podařilo dobře vychytat ten švih. Přesnost je dobrá, ta síla je trošku menší, ale to by vadit nemuselo, protože ano, dokonce, podívejte na to, dokonce to běží ještě dál, to znamená, že nakonec bylo dobře, že jsem ten švih neměl až tak silný. Člověk to tak podvědomně možná tlumil, nevím, stává se mi to celkem často na ty kratší vzdálenosti. Že to zahraju kratší, než bych původně chtěl. No a co teď? Určitě nebudu hrát plnou ránu. A určitě se chci pokusit o skorování. Ale zase na druhou stranu potřebuji si zajistit ten par. Takže nebudu úplně riskovat. No, jde mi to trošku víc doprava. Ale stůj. A... Co na to říct, no? Tak jako jsme měli to štěstí, tak teď jsme si vybrali tu opačnou stranu, teď jsme si vybrali tu smůlu, no, takže tohle samozřejmě do paru bude hodně, hodně těžké a hlavně budu rád, aby z toho nebylo double bogey, no. Jsme blízko hrany, to znamená zase nemůžu to nějakým způsobem tlumit. Musím to hrát do výšky, to znamená, musím tomu dát větší sílu.
ale ne úplně moc. Tak, pokus to byl, samozřejmě, nicméně pro mě důležité, že z toho nebude double bogey, protože tady těch 8 stop to snad dáme. No, ale nebude to jednoduché. No, tak pojďme na to. Nerad bych umazal obě ty birdy. Tak bohužel umažu. Až se naučím případy, obzvláště ty krátké, tak to bude potom paráda. No, takhle jsme prohospodařili oba dva úspěšné míče nebo obě úspěšné jamky. No a jsme zpátky na 53. pozici. No, co se dá dělat? Takový je hold golf. A přece jenom můžu být rád, že ten předešlý třípár nakonec byl i z birdie, protože mohli jsme na tom být daleko, daleko hůř. Takže, no, uvidíme, co zvládneme na posledních čtyřech jamkách. No a jak říkají někdy sportovní komentátoři v hokeji nebo v fotbale, při vyrovnání, jdeme zase od nuly. Co se dá dělat? Hra? A pokusit se opět o skóre na birdy. Samozřejmě čtyřpár je trochu příjemnější, je to větší šance než na tříparu. Tak pojďme se o to pokusit. Zdravím, jsem spokojený, uvidíme, kde na té fairway skončíme po odrazu. Jo, tohle vypadá velmi dobře, ještě se dostaneme přes ten. No, dobře, tak beru zpět, vypadalo to dobře. Ale, jo, tu se dá hrát. Takže co tam máme? Vítr mírný, green trochu nad náma. A hrajeme veggie. To zvědavý teda, vypadá to dobře, a pozor, pozor, i hudba něco naznačuje. Tak přátelé, podívejte na to. To byl málem eagle. No, co na to říct? Taková rana se nepovede vždy a kolik chybilo? Moc? Ne. A mohl být eagle, ale tohle je pohodlné birdie. Doufám teda, že to nějak teďka nepokazím. Tak.
Myslím si, že diváci na téhleté jamce se dobře pobavili, protože když viděli ten letící míče, tak to opravdu vypadalo, že by se mohlo podařit zaskorovat. No a máme tu pěti pár, takže předešle zapomenuto, opět máme birdie a nebyli jsme daleko, aby jsme zaskorovali i do iglu. A můžeme se teď na pěti paru pokusit vrátit se na plus 4. Čtyřicátá devátá pozice, no. Kolem nás to zatím úplně až tak nekazí. Takže je to opravdu jenom na nás, jak se nám bude dařit se tak nějak zlepšovat. Tak to. Myslím si, že drive je to dobrý. Ale skončíme v bunkru. Škoda, ale nedá se nic dělat. Ještě to dopadlo nejhůř, jak mohlo. Já budu se trochu korigovat směr, protože přes ty větve se mi úplně nechce. No, tak to nic moc, to zase ten pětipar dneska nevyšel, takže druhý pětipar dneska a opět jsem ho pokazil, i když tady si nemyslím, že byl nějaký problém na tom driveu. Tady se spíš nepovedl prostě ten odskok, anebo přečtení toho, že se mě hrát více doprava. No. Nevadí, pojďme zkusit teď dostat se na green. I z bunkru to jde. Přesto jsem nechtěl zasáhnout ty větve, tak jsem je stejně zasáhl dobře, takže ztracená rána, ale tak teď je důležité se soustředit na to, aby to byl aspoň ten pár. Tak, no. Tam máme več a pitch. A bunker před náma. Tak co? Budeme zkusit útočit. Vidíme. Nedokážu teď odhadnout, co udělá míček po odskoku. Nicméně nebudu nějak taktizovat a dám silnější úder. To znamená, nebudu ten úder tlumit, tak to řeknu, ale zase nebudu hrát úplně silně. A jo, to by mělo dobře dopadnout. Ano. Ano, přátelé, tady máme šanci na birdie. Nakonec ta šance na birdie bude. 9 stop, to by mělo vyjít. A myslím, že by, pokud by se to podařilo, myslím, že bych na jednom turnaji, v jednom kole dosáhl nejvíc birdie. Ale samozřejmě je to dané tím, že tady hrajeme dneska více jamek. Takže pojďme na to, 9 stop.
takových patů jsme dali, tak doufejme, že výjimka nepotvrdí pravidlo a že dneska dáme i tento pat. Jo, s patem jsem spokojený, uvidíme, jak se stočí míček. Tak to bych vůbec neřekl, jako za mě, já jsem to viděl jednoznačně, že tohle mělo jít do jamky a podívejte na to, no. Škoda, škoda, takže optimismus byl předčasný. Opravdu v tom patu bych nehledal nějakou chybu. Za mě ten pat byl správný, byl v pořádku, ale prostě ten green byl jiného názoru. Tak se toho nepovedlo. Je to škoda, protože samozřejmě ten berdík by pomohl v tom se posunout dál a zase dosáhnout nějaké nové další mety. No, 49. pozice, 4-palová 17, pak nás čeká 18. Tady budu hrát standardní drive. Raději standardní, ne silný. I kdyby byl slabší, tak raději, ať neskončím v té vodní překážce. Jo, s tímhle jsem spokojený. Aha, samozřejmě předtím jsem s tím patem taky byl spokojený, jak to dopadlo. Doufám, že tady to dopadne dobře. Tady by se měl míček zastavit, ano, výborně. Tak tohle to vyšlo dobře. A tady máme šanci zabojovat o birdie, protože pokud teď se dobře dostaneme na ten green, co nejblíže k jamce. No ale dívám se, nebude to jednoduché, no. Ten green je v každém svém místě jedinečný svým pohybem, takže no, to je otázka, kde skončíme s míčkem. Každopádně, co se týká hry a švihu, hrajeme wedgie, je tam pitch, budu hrát ránu, která nebude úplně silná, bude spíše někde před tím bílým polem. A budu doufat, že to bude stačit na to, abych se dostal na začátek greenu a míček popoběhl co nejblíže jamce. Tak ta síla se nepovedla, je to moc. Je to škoda, no, protože kdyby to bylo tak, jak jsem si to naplánoval, tak jsme na tom greenu opravdu byli a ještě jsme se mohli o to birdie pokusit. Ale hold se ten švih úplně nepovedl. Bylo to příliš silné. Tak, pokusíme se samozřejmě o útok, ale teďka je daleko důležitější dostat míček blízko jamky, aby jsme zachránili ještě par.
Ajajajajaj. To bylo málo, to bylo málo. Vůbec jsem neodhadl, že to je takhle ještě vysoko, ta hrana. No. Pokusím se patovat, protože... Přece jenom tím patrem trošku víc věřím tomu, že by se mohlo podařit zaskórovat než tou wedží a hlavně mi ten míček až tak úplně neuteče, abych nediskoval double bogey. Přesto je to málo. No jo, no. Neumím hrát z té vyšší trávy toho greenu, přece jenom tam je potřeba dát asi, nebo ne asi, určitě je potřeba tam dát daleko větší švih. Ale na 8 stop doufám, že to bogey dáme. No, tahle jamka se vůbec, ale vůbec nepovedla, ale já mám pocit, že ona se mi nepovedla, tahle ta 17 ani v předešlých kolech. Takže prostě to jsou jamky, které ještě se budu muset praxí naučit. I když samozřejmě pokaždé skončíte míčkem někde jinde, jo, ale spíš jakoby naučit se i číst to, co vám vlastně napovídá kedík u mě tady hra, že mi vlastně v tom úderu, když jsem hrál pod tím greenem, mi to ukazovalo, že mám hrát daleko silnější ránu. Že jsem to podcenil, no. Ale tak zatím, co se mé hry týče, tak jdu v paru. Plus 6 jsem přebíral, plus 6 máme. Tak pojďme si užít poslední jamku dnešního dne. A zkusit ještě zaskorovat. To vypadá dobře, tady se nám míček ještě stočí a poběhne dolů. Ha. Tak, tohle vyšlo krásně. 168 jardů máme ke greenu. No, pěkné navrtání. Osmička železo. Proč? Tak, s úderem jsem spokojený. Teď je otázka, kde skončí míček po odrazu. Ajajaj, no, špatně dopadl, špatně dopadl. Tady to chtělo hrát silnější úder, ale měl jsem obavu, abych nebyl příliš až silný a ve finále prostě se ta opatrnost vymstila. No, máme tady blast, což je zajímavý typ úderu, který běžně nehraju. Ale nemáme co ztratit, pojďme ho zkusit. Uvidíme, jak se podaří. Hrajeme z jednoho bunkru přes druhý. Nic jednoduchého.
co? Dejme tomu, že by ještě jsme se mohli zkusit zachránit, aby jsme byli v paru. Co jenom, je to 9 stop. Tak co, bude to poslední pár dnešního dne? Já věřím, že ano. Tak jo, máme to za sebou. Uvidíme, jestli se někam ještě posuneme, ale vypadá to, že kolem té 50. pozice asi budeme, ano, 51. pozice. Tak nějaká rekapitulace, no a samozřejmě druhý major v kariéře dopadl lépe než ten předešlý. Takže za mě spokojenost, a přece jenom je to první sezóna. Hra byla taková na houpačce, protože viděli jsme krásné údery, kdy se mi zadařilo. Na druhou stranu jsme viděli i velmi špatné údery a špatnou hru, ale tak to prostě je, obzvláště když jsme dneska šli takovou nálož jamek, protože nepamatuju si, myslím si, že ještě jsem nešel 9 jamek takhle v kuse, takže uvidíme, jak to bude na dalších majorech, jestli je to taková specialitka těch majorů, že se neděle chodí na více jamek. Každopádně nějaké XP určitě získáme. Pojďme se ještě teda podívat, jak jsme na tom, když se teda podíváme na FedEx Cup, tam jsme 21. co se týká světového žebříčku, 22. místo. Já si myslím, že tohle je krásné. Za mě, já jsem spokojený, protože přešli jsme přes kat a dneska se mi podařily krásné údery a hol, ty špatné, ty taky budou. Prostě to tak je. No a já jsem rád, že jste u toho byli se mnou, takže vy, kdo jste vydrželi až do konce, tak budu rád za like, za komentář případně, no a zvu vás k dalšímu turnaji, kde nás čeká New Jersey Challenge Liberty National Golf Club v Jersey City. No a uvidíme, jak se nám bude dařit na tomhletom turnaji. Doufám, že se podaří projít katem. No a po zkušenostech, které jsme nazbírali na dnešním majoru, tak doufám, že se nám v New Jersey bude dařit. Přijďte se na to podívat, do té doby mějte se moc hezky, ať se vám daří a já se těším příště zase u golfu. Ahoj!